Dobrý den, dámy a pánové. A dneska tady budu hrát opět nějakou minihru. Tentokrát to nebude Bed Wars, ale naopak Egg Wars. A budu hrát teďka jinou minihru. Můžeme zkusit klidně 2 stihnout, ale ještě uvidíme. Záleží, kolik jich budete stihnout. A když tak mi napište do komentářů, jakou minihru bych si měl zahrát příště. A třeba já nevím, co to všechno je, nebo dokonce jiný možná server, můžu zkusit Skywars, nebo Survival Games, nebo Minivar. A nebo můžu se připojit na jiný server, je to úplně na vás. No a tady mám svýho pomocníka Filipa. Úplně chce mluvit, ale to je jedno. A teďka budeme hrát tým pro 2. A budeme hrát spolu. Filip, kde seš? Tady seš. A budeme se snažit vyhrát. Nehraju to poprvé, ale nehraju to po několikátý, jako nejsem v tom veštný borec, jak se to dá říct, no, je to něco mezi prvníma hrama. Nehraju to úplně po několikátý. A Pedvou jsem to ještě nehrál, hrál jsem to maximálně ve 4 nebo v 10. No a teď půjdeme na to. To je Fildot 3, 2, 1, jdem tam. Jsme tady, ano. Zajímavá mapa je nás tu. Fildot, nevíš, kolik je ty týmů? Jestli je to poju, tak to znamená, že jich tady je 6. What the hell? Jsi to tady objevil. Je jasný. Tohle je tím. A tady je naše vajíčko. Tady je broker generát. A kde je naše vajíčko? Počkej, tady je vajíčko, tady je vajíčko. Počkej, to se dá opravit ten generátor. OK, tak může být nějaký... Počkej, Filo, pojď se, tady je vajíčko. Nemělo by se to nějak obrnit? Hej, já se vám omlouvám. Já se vám omlouvám, že... Super, nice. Neměli bychom nějak začít obrňovat to vajíčko. Jaké to vůbec možnosti? Building items, jeden iron, jen sklo. Já bych tam rád dal obsidian 3 goldy. Obsidian 3x, to je 9 goldů. Obsidian 5x, kolik máš goldů? Žádný, já mám... Okay. Já mám 11. Já jdu to zatím dělat teda to. Ne, je to dám obsidian, nebo já už mám na obsidian, opravdu, prosím. Je tady někde zlato? Jo, je. Aha. Ten Filip. Takže jak vylepšit? Ok, já vylepším teda tenhle. Já mám 5 obsidianů. Hej, já mám 5 obsidianů. Co mám teďka dělat s tou Já tohle bude divně, ale to prostě až to si nevyznám. Jo. Já, panové, když tak to hrajeme, neřekl bych poprvé, ale hrajeme to, Filip to hraje poprvé, hraješ to poprvé? Na tohle jsem do životě nehrál, na tohle jsem velice nedotkl. Tohle je úplná novinka. Nikdy to nehrál, vy slyšíte to jsme. A já upřímně to hrál asi jenom 2krát, takže tomu jsme docela... Co tady ty emeraldy? Počkej, tady je diamant. Jak to můžu opravit za 10 diamantů? Měl být tu vlastní generátor. Modrý! A třeba, ať to máme než, počkej, já ho mlátím železem, mlať ho železem! Já budu mrtvej! Tady jsou 2! Já jsem taky mrtvej. Kde jsi vzal ten meč? Aha, my jsme umřeli. They play endgame. Zkusíme další hru. Erasure. Já taky dostal nějakou Erasure 1. To nevím, co je. Asi nějaký úkol. Můžeš to nějak opravit? Jo, generátor na zlato. Mám zlato. Dobrý, opraveno. Ale já jsem za to emerald nedostal. Co to je za podvod?
Těch týmů je ale teďka mega moc. Hej, jak jsi se to dostal, Emerald? Teď tady 8. Fialovej! Au, umlet ho! Na další hru. No nic. Jdeme na další hru. Já se tady pokusím někam vyšplhavit. Au. Právě jsem se možná zabil. Jo, generátor na zlato. Tady je naše vajíčko. Dostanu za to taky emerald? Já to nedostal emerald. Co to je za to? Chtěla by to obronit do vajíčko. Hele, železný blok. Soutěžím. Tady je teda zlato. Zapupně trpělivo. Tady je naše vajíčko. Dobře. Chtělo by to nějak obrnit. Jo, ty už kolik potřebuješ? Myslím, že potřebujeme 4. Jo. 3 a 4. Proto se ti nevyplatí. Víš co, já si koupím nějakou zbraň a ty kupuj, víš co. Spal svých. Au. Makej, Fildo, makej, já jsem to respawnu, já jsem se respawnul. Pojď sem, já tě zabiju. Tak nic. Jsi měl emerald? Já neměl emerald. Je takový divný, no. Možná vám dám zkrácení, jak se umírali. Možná to bude lepší i jakoby, no. Pro vás diváky, kdyby tady to Filip sestřihnul, tak jsme hodně krát umřeli. To naše umírání, jo. Tady to už já střihnul. What? Jsem dostal Totem of Undying. Co? What? Já jsem umřel. Protože jsem spadl do té díry, protože jsem myslel, že tam něco je. Počkej, a dostal jsi ten taky ten Totem, no už se odklízla. Já ne. Hele, co má totiž? Kámo, hoď mi to. To chci taky. Já ne. Je to slyšet, je to hodně. Prosím. A zase jsem dostal ten emerald. Ty už máš druhý totem? Čím je emerald totem? Hele, počkej, ty už máš druhý totem? Bacha, fialový! Nice. Tady. To bylo dobrý. Super, já si ještě počkej, tady je. Bacha, další fialový. Víš co, ty obrní postel, já hlídám. Obrní! Bacha, má krumpáč! Filip ti obrňala! Já máš, je tu zase! Připrav se na pořádnou destrukci mozkových buněk! Já jsem ti řekl obrňala, ty cípaku! Pardon, dobrý. A červený, hodí dobrý červený. Já znám. Já jsi to Tohle. Dáš využít teď totem, nice. Kde jsi za to emerald? Čemu je vlastně emerald? A ničemu, kámo. No, totem tě zachránil, buď rád. Ne, ale emerald. Teď si můžeš koupit lepší věci, mnohem lepší. Takže je divný, proč jste dostal ty. Proč jsem ty nedostal? Já nechápu, proč ho nedostal. Protože ty jsi tady admin možná. Jasně, to bych rovnou mohl cheatovat, no. Ne, ale víš co, ty jsi v mé party, ty asi dostal ten emerald. Ty jsi ji založil. Tak chcete emerald, by měl nic zásadního. Jestli ji prostě nedostanu. Chtěl by to obrnit to vajíčko. Někdo může přijít, prostě náhle zničit. To je docela blbé. Jak se dostat k tomu? Mohl by se hapnout? Čem? Tady třeba. A, čistě IQ máš.
Já mám 200 IQ, to mi chodí. Ještě potřebuji 3, abych... Já mám několik... Čtvrtý obsy. Já mám dva staky železa. A co to jaký brnění? Já si koupím Iron Sharpness 2 za 16 goldů. Aha, tak nic. Počkej, aha, já na to nemám, tak nic. Si koupím kamenný meč Sharpness 2. Jo? To by... Oběň to tím obsidianem. Oni budou mít enchantované krumpáče, takže... Teď si koupím nějaký brně. Aha, počkej, já potřebuju... Zbar si špáš. Mám celý enchantovaný brnění ochrana 4. A já bych potřeboval... Já ti koupím taky, jo. Ještě jeden obsidian. Fildo, pojď sem. Já ti ho dám. Tady máš set. Chybí ještě jeden obsidian. Ne, v pohodě už mám. Já ti hodím ještě ten stone match sharpness 2. Ok, mezi tím tady kopu. Fildo. Já to máš. Já jsem ti to hodil. Když to máš. Obrně není tak nějak... Jako se mohli soustředit na jiné věci. To je 10%, že ti to dá emerald. To je 10%, že ti to dá emerald, teď jsem to zjistil. Zatím teda jsem dostal skoro vždycky. Máš to jaký štěstí. Myslel jste, že se dávají diamanty? V tom našem generálu. A nebo tamhle ve prostřed, ale tam já nejdu. 9 bloky, dávají kávu. Ne. Nejsme ani za nic připraveni, Fludo. Nemáme ani železný meč, ani železný brnění. Flo, prosím, nedělej to. Počkej na mě. Já si chci jenom pořídit... Chceš koupit za to. Jo, sharpness. No právě. Pacha, žlutý! Zezadu mi stejně! Já si beru jednoho! Pojď sem, no tak, pojď sem. Já jednoho mám! Jednoho jsem sekřeval! Druhý! Spadl se mnou, jo? Ne, nespadl. To je za něj starám. Fredo, já jdu ti na pomoc, já mám emerald. Tak jsem umřel. Flo, pojď, ukaž si piska si schopnosti, mám málo srdíček. Ostatně dojdu, nice. Ok, mě zbylo jen byla to moc. Já mám emerald. Každý dostáváme emerald, co jde, jo? Zřejmě. Ty si máš, že ti zbylo to brnění. No, když tak mám stack. Počkej, já bych se potřeboval celkem tak trošku, no, vezmu si tam steak. Že dlouho tady moc silný srdíčka půjde všechny. Takže, armor lepší, za 40 goldů. O tak to, 10. Ale já mám na železný meč. Já si zrovna koupil železný pancíř. Ok, já si koupím meč. Já taky. Stojí 16 těch. Aha, 16. Kolik stojí ten pancíř? Já byl všim vysotovém generátor. Ne, kolik stojí ten pancíř? Počkej, víš, že se celou dobu upgradeoval i takový generátor a jenom za 5. To je jedno. Kolik stojí ten pancíř, ale? Nevím, 10? Kolik? Jo. Ten meč... Všichni ty časy podle stojí 10. Ten meč stál 16, kámo. Jsi šéf, Ale potřebuju tam taky. Já mám 10, nebo další. Ale udělali nám cestu. Kde se jsme vyřídit? Momentíček, já si taky koupím pancíř. Já si jenom ještě něco koupím, jo? Třeba jenom kalhoty, víš co? Já tam totiž mám. Většinou tak budou mít ty věci za diamanty. Jo, no. Ne? Jo, já si pro něco musím jít. Dobroš. Ať se zpátky u počítače, pánstvo, dámstvo, zvířectvo a všechno. Já si jenom pořídím kalhoty, jo? Tak, dobroš, může. Máš železný meč? Jo. Já jsem afok, já nejsem afok. Tak jdem.
Možná máme blbě obrněný vajíčko teda. Tady je železný generátor. Doma to mám nahoru. Jo, já se zkusím je pokusit něco najít, jo. Fredo, my jsme jedni z posledních. Jdem. Pozor, tady, modrej. A má diamantový krumpáč. Nice. Kámo, proč to skopáváš? Proč? Tam je hodně zlata. Tam bych chtěl a mají železný brnění, takže... Ale potřebuji nějaký diamanty. Jasněčka. Já si pozor na modráky. Ti proto zlato. 24. Tak jdem, zpátky okamžitě. Tam jsou nějaký truhly, brácho. Ale ty teďka kašlem. Počkej, tam je i to zlato. Tam je i ten generátor na diamanty. Tak vydrž minutku. Jenom si pořídíme lepší vybavení, jo? To vybavení stojí 10 diamantů. Tady pojď sem, ne, já mám totiž ukáž. Já nemám. Já ti dám 10. Prosím, dej mi 10, já si koupím helmu, jo? Oba si koupíme helmu. Máš? Jo. Armor. A k helmičku. A je to. Super, nice. A jdem si pro diamanty. To bylo ti nějaký zlato? Tam oni mají ale železný ty. Musíme se tam nějak probourat. Protože tak ztracený. Já mám 300 kg železo, kámo. Počkej, aha, oni to mají. Čistka? To je ostrov. To je jejich ostrov. Jdem na střed. Počkej, mám návštěvu, Kubo. Emerald. Emerald. Kubo, pozor. Ne, oni jdou na ně. Oni jdou se vyklidou na zájem. Tam by byl Emerald. Já vidím Emerald. Neřeš Emerald. Kámo, já mám 2 Počkej, tamhle jsou diamanty. Kde máš diamant? Ne, bacha. Tady je svědivej. Bacha, tě neschodí. Dávej se na ně, bacha. Oba najednou, jo? Hej ti ho oba najednou, jo? Hezky, brácho. Teď jsem obral, teď já. Ne, já mám 2,5 srdíčka, 1 srdíčko. Kámo, zabij ho. Ty ho nezabil. Já mu zbylo 1 srdíčko. Měl víc štěstí, než rozum. Teď si musíme pořídit to brnění, ale. Jinak on půjde na nás. Bylo jsme slabí, jakoby. No, proč asi? Ale tam má někdo celý diamantový brnění, tak? No to teda jsme, no. Nic to neudělali. Tak jsme v Prčicích. Počkej, víš, že jdeš beze mě, že jo? Já to zkusím, ty hlídej, já jdu pro ty diamanty, jenom to zkusím. Ty hlídej náš ostrov. A řekni, kdyby někdo šel. Zprovozi ty naše diamanty, které máme. A kolik to stojí? 10 diamantů? Tak já jdu. Drž mi palce. Jo, stojí 10. Mám 6 diamantů. Ok, tak pojď. Už jdu. Já mám pro tebe. Oni už se eliminují, kámo. My přijdeme na řadu. Jo. Mám 6 diamantů, brácho. Mám 6 diamantů. Já jdu ještě pro ně. Počkej. Já zkusím štěstí. Tak já tě chci ochránit taky, protože já teďka mám dost... A já jdu taky pro železo. Teda pro zlato. Mám 20. Jedu pro diamanty. Ne, nechoď. Ty hlídej ostrov. Můžou se kdykoliv uběhat. Ne v pohodě, ale on mi vyplatí. Ne, fakt hlídej. Já mám 22 diamantů, kámo. Ne, po mně jde modrej. Chceš moc? Ne, ty prosím hlídej. Když se dostaneš se, tak já ti pomůžu. Jo, jdeš to potom jde po... Já? Pojďme za tebou. Kámo, hlídej ho, on má krumpáč. Dobrý, já jsem se tam dostal. Kámo, jak jsem mega profík. Kámo, tam toho ostrava, vidíš ho? Počkej, já to jídla. Já mám 22 diamantů, já ho zprovozním ten generátor. 10 diamantů, je zprovozněnej. A mám třetí emerald, kámo. Level 2 mám rovnou. Mám 7 diamantů, kámo. A ten generátor je na level 2. Počkej, jaký máš merch? Tak ten máš 10.
Počkej, tady to bude o 10% levněji, když máš 3 emeraldy. Tak já tam zajdu. Já jenom potřebuji jeden diamant. O 10%? Jako, jestli to teda jsem dobře správně, a víte, bych si dal pár stejků. Jasně, hnedka. No počkej, tak já těch pár hodin. Hoď mi pár. Když půjdeš dolů, tak... Za 3 emeraldy, nebo co mám? Za 3 emeraldy. A kde to máš? A když půjdeš dolů. Když to nauč? Jo. Dobrý, koupil jsem to. Armor 18, kámo. Dobrý, já mám železný brnění. Jo, to stojí lep. Za 18, kámo. Tak já ti se do diamanty ty obrňák víc vajíčko. Oh. Ne, já ti ty diamanty seženu, kámo, opravdu. Já to jestli přijde na to na diamanty. Fido, tady mám pro tebe diamantový meč Sharpness 2. Podívej se na model Ender 6. A nebo obrnit to tím v tou postel. Vajíčko. Jo, to bychom potřebovali... Plecha, oni na nás míří... Ne, to jsou diamanty. Za první bychom potřebovali hodně silný trubaček, pro to odbouchli. Brzo to začne, já mám dalších 26 diamantů. Já si pořídím luk. Tam je jeden s celým gem, tam jsou ty s celým diamantů armorem. Super. Vajíčko brněný. Já mám luk Power 5. Fildo. A mám 26 šípů. Já mám 42. Okay. Já mám taky hodně zlata. Já ti ho taky seženu, jo? Musíme být obrněni na všechno, kámo. Počkej, on už byl jeden modrý eliminován. Tak to je dobrý. Pokud jsou jenom 2 grejový. A jdou na nás! Kámo, připrav se! Já připravím luk, jo? Brácho. Jsem připravený. Tak pojďte, šmej. Dobrý, trefa. Dobrý, bacha. Připrav se, oba najednou, jo? Budeme se střídat. Já jsem umřel. Já tady bojuju. Bojuju ze všech sil. Já jsem tady, zdrhej, brácho. Já musíčka. Já zdrhám, brácho, já zdrhám. Zdrhej, bráško, zdrhej, já jsem spadl. Ale hezká, hezká. To je. 2 nejdelší. Jo. Já bych si už chtěl fakt zahrát asi ten... Bedwars? Ne, já ještě jedu tuhletu, mně se to taky líbí, hele. To je docela dobré. Zahrám si ještě jeden pro diváky, ano. Podle mě tady to už byla dostatečně zajímavý. A tentokrát už budeme ničit vajíčka, jo? Tady to bude takový ničivý, souhlasíš? Okay. Takže se jdeme vůbec najít. Kámo, ale obraň to. Obraňované vajíčko je dobré, nebo na nás někdo vlítne. Tady vevnitř, Fildo, pojď sem, tady. Tady, Fildo, tady. No tak, co je tohle, už Fildo, obraň to rychle. Já bych říkám rychle. Na to bych vůbec nedal obsidian. Tak já ti ho koupím. Počkej, ne, jako to něco lepší, ale stačí 3, no tak ještě. No tak, jo, už mám. Počkej, já potřebuji ještě jedno. Kámo, tak tady máš, kámo. Třeba bych ještě jedno zlato. Tam máš. Já si koupím železný meč, jo? Možná budu potřebovat ještě 3 zlata. Tak si to koup. Ohoj, tak tady to je pořádej upgrade. Mám pro tebe tady ten set, jo? Tady ten... Moment, já tady musím být chváčko. Nejprve tím obsidianem. Já taky, že vím. Můžu ti to hodit rychle? Nebo ne, nejprve to obrň. Já jdu mezi tím hlídat, budu hlídat na stráži.
Kámo, to jsem to tam dal. Bylo bacha, fialový, dělej. Toho bych pohnul. Je to tam. Dobrý, teď pojď sem, jede sem fialový. Mám tam být? Já mám pro tebe set. Jo, rychle, nebo já si to jdu. Tak já ti to rychle hodím, jo? Ne, pozor, jo. Já ti řeknu, jak to je. Skáče? Jo. Rychle si to oblač. Bacha, on jde po našem vajíčku. Tu máš ty šmeja. Ty po něm. Já jsem to. Doufám, že na oběť bude... Ne, kámo. Neříkej mi. On tam je zavřenej. Dobrý, mám ho. Co na to? Jdem po jeho vajíčku, kámo. Dobrý, já nemám absolutně nic. Tak si to rychle sežeň. Ok, Já mám pro tebe meč. Já mám pro tebe zlato, tak já ti ho hodím, jo? Ti ho rychle koupím. Ty mezi tím připrav bloky. ok. Hop. Ať ho máš. Připrav bloky, jdeme na něj, kámo. Jo. Tak pojď, vystav se tam. Jo. Hej, ale já nemám bloky. Díkes. Byl který? To je fialový, kámo. Jsem si pro něj. Máš železný meč? Jo. Kámo, tak s tím ho zlikvidujeme na jasnou rázeň, kámo. Jdem tam. Jdu první, jo? Ok. Jdu zlikvidovat tohohle. Můžeme si mít styk. Dobrý. Dělej zlikvidovat. Jdi to zničí, kámo. Dobrý, mám to. Jdi po něm. Jo, dobrý. Druhý, kde? Tady. Bacha, tě nezabije. Jdu ti na pomoc. Kámo, co to je? Já jsem ti šel helpnout. Pozdě, kámo. Jsi mrtvej? Já mám 4 emeraldy. Neboj se, já tě pomstím. Opřísahám, že tě pomstím. Když tak už ještě jenom ty a 2, 3 se dívají ještě postel. Ne. To dobře, možná tě nepomstím. Víš co, kašlu na tebe. Já mám 4 emeraldy, takže já si to můžu vylepšit. Ne, oni už jdou na mě, come on, ne. Jauajs, to bolí jako... No a podle mě pro dnešek by už to asi stačilo. Flood, nedávej tam další hru. Dal si jich tam další hru. No, pro dnešek by to asi stačilo. Za mě moc zajímavý hry, souhlasíš? Jo. Za mě jedný z nejlepších. No a doufám, že mi dáte odběr. Ne, já vás to nějak nutit nechci, jo. Ale prostě už by to tam mělo být. Doufám, že mi dáte like a že budete dál sledovat mý videa. Pokud jste se nekoukli na moje první video, tak určitě tě zhlédněte. No a já už to budu pokecávat. Čau.